Prosím, já chci taky. To nejde, to je TS-ko. Hele, zkus se, hele, teď tam nahrávám, zkus se tam podívat. Na co? Na toho Zdendu? Jo, teď to tam máš. Péra. Jo, jede to. Jede to? Tak Jo, to, počkej, já vyhodím tady. slyšel jsem své péra. Mělo by to jet dobře. Co? Vrácha na mě čumí, vole. A teď záleží, jestli se mi to bude sekat, když to mám na té Čau druhé lidi, já jsem obrazovce. Ben, zdravím vás z vašeho videa, dneska si dáme CSGO s Čendou. Co ten čurák? Počkej. Já potom podle záleží podle toho, Čau, jak já mi to jsem pojede Ben, ve hře. zdravím vás z vašeho videa, dneska si dáme CSGO s Čendou. Ten Co je čepil. debil? Udělal jsem úplně za tebe, ne, že ne? Když to nemůžu dělat jak. Kámo, na ten stream se kouká David, kterým hraju, vole. No co? Čau Davide. Jo, a ty se mi... Čau, pozdravuju. Zdraví tě. Ale ty se koukni, nebo já si to podívám sám. Já se taky musím myslet to. Na YouTube. Já to chci vidět, ale... Jak on za plebí CSGO. Chce pojď koukat sem, jak se mi to nahrává, hajzle. Bracha zase hraje Fortnite, no. Let's roll. Nebyl to náhodou on v tom chatu? Ne, Tak ne. A ty, teď počkej, až budu v té hře. Mě totiž kluci včera říkali, že když jsem to dělal přes ten Streamlabs, takže mi tam šla vidět jenom půlka ruky. Když jsme zapli tu hru. jak Půlka jako ruky. půlka ruky. No, prostě viděl jsem, jak drží zbraň. Tak půl ruky mi to sežralo. Aha, nemá hitbox. Nemá, no. On dostal one tap. Já úplně laký. Ale ty ten ping. Meissner, vole. Brácha, když začne přidávat. Ale. Mně se to zdá, že se to tak jakoby... Že to není, že u mě na tý, tý to není takový jakoby plynulý. Počkej. Ale to video možná je plynulý, ale... Jo, ale já v té hře to nemám plynulý, víš, že jsem úplně ten druhý mod. Nevím. Jsi to jinak rozdělal, no. Ale běží to normálně. Jo, se to ještě. Možná jenom to Počkej, já tě neslyším. No, cože se to? jako ten bitrate, že jo, takový ty kostičky a takhle. A já tak jako dám. Protože internet. A já vím, to mám taky. Co? A já ten bitrate zvýšit nemůžu, protože mi by se sekal internet. A není to hrozný, a tam je horší teda. Tím na tam. Tak asi nic, no. Co to dělá ten modrý? Já jsem dělal jenom na co měl na play.
je to, jo. Jo. Kouknu Andro. Jasný, že tam jede. Suka. Jeden na asetu. Kam se úplně na piču rozlázený, ale. Kam to úplně nezvyk mít, ale u tebe žlutou barvu, protože... protože já jsem zvykl na fialovou, nebo... teďka už docela jsem si zvykl na modrou, ale... Víš co, podle mě nemá ty. Na Messenger se koupí. Dobrý no, dobře se nám roztočil. Move it, move it. Hello. Počkej, ale ještě po tady to půjde, ne? Hiko! Ty mě nedošlo, že to není face, já jsem tady hitoval. Tak prdel. Čemu jsem si? Ale omylem. No. V paláci byl vás. Jsem to patal. Tak co, kde vyleze ten chcípa? Z rampy. Jo. Nice. A teď zkusím vypojit ten druhý monitor. Jestli se to bude lagovat nebo ne. No jasný, a teď se mi to neseká. Běží ten stream. Počkej, já se tady kempnu. Jo. Bobby. Baby. Throwing smoke. No jako. Co měl za zbraň? Hej, ale máš tam nějaký posunutý. Mám to posunutý. Já musím ještě... Cože? Beside, yellow! Kvůli čemu, že to máš posunout? Já jsem, jak jsem vypil ten druhý monitor, tak se mi změní jakoby nastavení, víš. Dej pauzu, jo, rychle, zahej pauzu. To on za chvilku. To já už jsem pedo. Nějako mi to nejde dneska. Na nule. Teď by to mělo jít, ne? Nevím, teď jsem na to koukal. On se to přepne za chvíli, len to je Ačko. Bič! Ještě jeden jsem kde pacha. Jo, nevidím. Čekám to. Jo, ty to je dobrý. No, jak já tam vypil ten druhý monitor, tak se mi to posunulo.
Kámo, ne, to jsem pojebal. Mám minus 85. To byl víc, když se na to může kouknout, tak to nebylo. Já bych se na to mohl taky podívat právě, ale... Já nevím, proč ten debil nevezme ty devky. Ležej vedle něj, kurva, nechá je tam. Dneska mi to nějaká nejde, no. Asi zůstanu na nula. Proč čumíš na YouTube, nebo co zase děláš, vole? Má to dá, ne? V paláci u mě. Hej. I co je? Mami na hlavu! Pošli mi prosím tě na odkaz na ten stream. Pošli mi na Facebook ten odkaz na ten stream, prosím. Já nevím jak ty, ale je to asi nevím. Co? Ty jo, asi z medu, bacha. Na shortu nic, ale... Ne, nic, ty vole, si tam nepikuj. Je na top medu, veď. Kamo, tak kde je? Co mi pochci? Ups. Nice. Jo, ty kdyby. Nebudu brát vypolakci, akáčko. Tak jo, no, jak jsem dostal dropa. To je short, I think. Rampa clear. Oni jsou z Andru, mají ty pičo. Oni si short. Kamo, řekni mi, jak můžu dát 72 ve dvou. Nevím. Tak, jak na tom shortu. GG, no, to byla hra. Ani ne. Doufám, že další bude lepší. Baby safe? Jenom ty teroristy. To hrajou jak dementi.
Karo asi jde, no. Asi tak. Plantit, help me. Já jdu na to Ačko. Okay. It's same maybe, guys. Jeden na B. Jedná, máme na to. Ano, ne. Jak tam byl? Ty vole, já jsem taková píča. Kamu kde já beru ty lode? Tak, já nevím. Já mám furt peníze. Líbí se mi, že dva jdou na mě, to nikdo nedá. Konektor, kamo. Jo? Co? Píči! Spaláce ještě. Kamo, já nemůžu na mobilu najít to živý vysílání moje. Co ty konty konzoru nedělám? Máte, vole, vy kdybyste byli, jak se nedoplatí ty elektriky, vole, máte všechno zapný tady, je. Proč to máte zapný, vole, všecko? Vole, ty jak ty... Kámo, ten fialový kompletor. Short, máte short. Dva. Baha granáta. Grenade out. Co kur... 73 down. Asi bude rtičen. Přejete po mě od všudať prostě. Na tom jdu, někdo musí bejt, vole. Pošli mi rovnou, prosím tě, odkaz jakoby přímo na ten stream, co je teď. No však jsem tě to posílal. Jenom jestli se to otevře, vole, v tom. Hej, kámo, celou dobu kacha už čekl. Celou dobu jsem tam koukal a najednou tam nekouknu a on tam pikne.
chyby. Mě hraje ještě hudba, jo. A když mi přestane hrát hudba, tak máš jakoby 10 to ne, sekund dokonce než ti bouchne bomba prostě. Já to ještě držel, když ta hrála ta hudba, vole, tak nevím, co to je, kurva. Tohle... Jako to nejde prostě. To už je na Tetrisu. Aha! Prostě teď mi vyleze, to nepochopím. Jsi taky neumí najít jiný timing. Odkaď. Zára. To se prostě pohne doleva doprava a pak stojí. No to by mě pochcel záda pes. To já nevím, prostě mě se to nechce ukázat. Kámo, ty flashe jsou vynikající, náš flash mi. Mám na něm nebo že ne?
What the fuck, oni se odpojili. Ale jako... Tak GG. Star of Rayflick. No to je GG. Jako... Kam až mi půjde na ten mi takého zajebu. Dobře. Ale vy jste nějaký rychlý, ne? Počkej se, tak vyjdem. Kde je to AKčko? Jde na mě dobře. Kdo se připojil? Čau, čau. Čau. Haló. Kamo má nohu? Decoy's out. Prostě já ten nenajdu. Prostě má nohu, ty piču. V letu mu trefím nohu. Počkej, úplně přes smrt. Ty spawn, vole. Tady má bombu. Tohle je na piču hra. Se mi tam vrátil. Prostě já když se kouknu na mobilu, chci najít to živý vysílání, kámo. Na mé přestažené YouTube do v telefonu, tak mi to nenajde nic, kámo. Tak zkusit na ten tvůj kanál a nějak to tam najít, no. No, když jsem. Bo. Aha, to jo. Kámo, mě by zajímalo, jak třeba raš tam tady, on by to tam. To je zajímavý. A bez tebe, Honzo. Já jdu. Čekejte ale, tak čekej. Zastav se. Wait for Honzo. Wait for Honzo. Jdeme. No jdeme, nám jde dozad, jdem. Jdem. Bacha na klaus. Nice plantu. Kitchen, kitchen. Má hlavu, ale. Asi jo. Nice. Aha. Jsme jí dál, no. Tam tak blbě nebyl. Proč já musím být ten černý? Guard this area. Hold here. Cover this area. Cover this area. A máš mod ty buzerem. Hold here. Hold here. Cover this area. Kam proč to říká furt dokola? Kamo, já jsem nekoupil. Boha. Je to žena. Co já vím. Dozad. Pičku, odkaď kámo. Vůbec nevím odkaď, asi schody. Jo, one stars. Za konektor. Konektor. One connector, one stairs. Easy. Tak se mi prosím tě koukej na chat, jestli tam někdo náhodou něco nepíše, protože mi se to tady prostě neukáže. To potřebuješ číst zprávy? Hm. Jestli tam náhodou někdo nepíše nebo něco. Netko to udělám, netko to dovisit.
jenom nenapsal zatím. To je dobře. Kámo, ourašuje mid. Tak já nechám zaplit toho, co mám kdo to píše. Já ale je možný, že když Chandu neodebírám, takže to. Že se mi ten stream neukáže. Stream na stream kanál. Stream na stream kanál. To je jiné. Na shortu. Ticho. Jsem v konektoru. Jeden bude přes kitchen. Nebo z CTček prostě. Jungle. To je on. Počkej, mám ho. Já jsem ho slyšel už na tom Bčku, že tam chodil. Jenže on šel potichu, ale běhal. Já když... Že, tak už jsem to našel, na... ale prostě když na to kliknu, tak se mi to video nezapne. Hezký. Sandwich. A ještě ze sajtu, nebo odkaď? Ten, palát. Kedu asi na B. To plant mod. Je tam ještě. Kamo, one jungle, minus 68. Takže jsou oba na A. Jo, měli by být, no. Tak já jdu, Zár. Čau, to starý moc toho nebylo. No tak to, co mám dělat, když streamuje ta hra, je to... Já jenom vyslouchám. Tak my to dohrajeme, že za chvilku. Pojď, ale nechci rušit. No, radši teď. Tady ten by měl mít low snack, myslím. A defuzuje. Jdi tam. Co? Ty teď rychle. Dobrý, tam, bochne. Tak asi jo. A nebo to sleduj ty, Davide, to bylo lepší. A co? Já? No tak si říkal, že jdeš pryč, tak říkám dobré, aby to sledoval. Jo, okej. Čus. Čau. Jako jenom ten chat je odevěnka. Jo, jo. Okej. Okay. Flashuju. Taky. Jsou na close. Pičo. To slyším. A jsem to i to cítil do pár hlavy. Jeden na palát. Kámo, mi střílí do Tetrisu, vole, jdem na to. Hej, ty jsi mi vzal toho bota. Asi se to rozdražil, no tak ne. Oni mi prostě zvonili staknout to Ačko, no. Třeba, jak rychle vybitej telefon. Tak já si zabijenu pro nabíječku, bo já tam došáhnu. Kámo, ne, on si prostě vyskočí na takovou vymrdanou pozičku.
To je strašně easy hra tohleto, vole. Proč to ty dva lívly, vole? Dva na midu. Tak já jsem si zastrčil to vrchnout to. Jeden ve okně. Dva. Kampu. Tak já mám zase nějaký lagy. Zara, Zara. Počkej, schovej se. Ty vole. No pomohl jsem ti, no. Hovno. Tak měl je to rigla a vem si to akačko. No, tak se ho můžeš vzít. Já mu dám 68 v pěti prostě. Vod vymrdaný, proč mu nejde do toho ledru? Jak úplně odletěl. Piču, z konektoru. Já se budem z toho shortu právě. Smoknu to. Tak ne. Mám bombu. Tak asi běž a jdu Andrem. Hej, nemáme čas rychle. No. Tam mu oni zalezli, oni to kempí, vole. No, tak. Oni to zakempí a to prostě nemá šanci. Ale jsou slabí prostě, to se dá zahrát, vole. To nechápu, já tomu na tom jdu dám T65 v pěti, vole, díglem a AKčkem, vole. Aho, jo, no, CSko. Kamu, jak? Jak? Tam on se neskapal. Tam jsem nemířil na to, jak ta náhoda. Ano. Co? Já nemám ani nás. Dozad. No, ne. Kamu. To byla mrtka dozad. To oni budou to, oni to budou hrát celou dobu dozad. Protože hantí ty boty, vole. Já půjdu prostě na bečko rychlý, vole, s dýklem, vole. Proč nemám mikrofon a neřekni to, vole. Kolik těch molotov máte, mi řekni? To taky nevím. Já to kasnu, jdi mi vantap, ty vole. Hej, halo, děkuji, rozumím. Just go. Ať tam jde, vole. Čo máš za ně ještě střílej, já ti nechám. Jo, no, negeve, nemůžeš vantapovat, vole. Ale jo, šlo to. Když to bylo tři, jakože to... Já nevím, to je jedno. To je, kdybych nekoupil vymrdaný Zeus. Tak mám nákáčku. Jo, to taky znám, no. Já se vezmu. Tak. On ten na tom jedu je tak slabý, že mu na ten prostě, oni jdou tři na mid, kámo. Už mě pušuje. A ještě záda. Tep.
říkám, on je slabý s tím VIPem, bo je to musíme chodit přes ten mid, prostě pohlídat si to, easy. Čum, já vezmu VIPo a je mrtvý na tom midu. Čum. Já nechápu, ale jako, já jsem mal hitnul VIPem, byla tam krevzeň a pak jsem nedostal ani assist. Tak dobrý. Čo, asi jsem ho trefil do vlasu na vlasu, nevím. Asi z vlasu peče krev. To je možný. Ještě jaké to je, to se nám trefí. On je přes ten hlamy smoky netrefí. No vole. To je jenom tak, že to má předmířenou, vole. Je to to vypo? No jasně, vole. Jeden na tý spawn běžel, vole. Už na to nemám nervy, vole. CTčka rushujou, vole. Tak už to smoukni, házíš 20 let ten smoke. Já vím, já jsem. Ale last jungle. Ser na něj. Aha. Ha. Good job. Tak ne. To asi vybouchne za jeden něco. Tak ne. Máš drop na AKčko. Nice. Vy mě vždycky skočíte přímo před. Na ninjovi. Schody. Jo. A GG, nemáme bombu, tak to prdeli. Schody. Dobrý no. Bude kde, vole. Pěkně. Víš to, co mi dělá tam, již? Co? Jak já se tak... na to, ne? Neviděl. Mi to vždycky úplně udělá jiný směr, než jaký chci, vole. To kdybych měl, tak se aspoň na to vymlouvám. Jenže já se na to vymlouvat nemůžu, já mám 27 kg, vole. Nevím. Rushujou to. Neměli by být, no. Jako, nevím, no. Kde je last? To vůbec nevím. On je v rampě. On byl v tom smoku celou dobu. Kamu, teď jsem si dal libový B-hoop. A nechápu jak. Let's go, let's go.
Ty, já mám takovou chuť na to vypo. Proč ho nehraješ? Nevím, protože mám pocit, že to tím jenom. Co? Zmrt. Bondy. Hej, ale ty to hraješ to? No, nic. Co? Ne, já jsem se teďka koukl na ten stream a ty to máš tak, že ty prostě máš tu, na tu hlavu, úplně přesně. A jakože sprayuješ tak nějak rovně a dáš tu hlavu a to víš co, že? Snažím se, no. Prostě ne, nedám mu jí tu hlavu. Ale koukal na něj. No, že jsem ho slyšel. Já vím, ale jakože jak tam je už tu hlavu. No to ne, to já mu vystřel dřív, no. Já jsem si měl počkat, až mi vyskočí na ten box. Ne. Dobra vypadá, co na to nejdu. Jo. Je, no. Počkej, ten... Počkej, já si hodím one may smoke. Na, tak nevím, kamo. No, já měl mít tak tři hity, ale ani jeden nedostal. To je. Má hity. Já bych šel na zkusit dáčko. Volkuj. Je dead. Tak jdu. Pojď plantuj. Ale jungle, že? Jo. Nepikuj ho, ne, chcete. Chcete malou? Tak nemá, no, míst 26, kámo, co to? Máš ho zleva. Kámo, já nemám zbraň. Hrdkam, kde jsi ho zákačku? Nevím, kam odletělo. No, to jdem na remízu. Teďka dojebali, ale já myslím, že jako pode mnou, ne? Někam to odletělo. Let's go, B. Boči to fejtujou. Plantuju kremě. Short, EVP. Kitchen. Zabo. LOL. Já jsem sprayoval, já se nevím, tam jsou dva. Tak ty dostali. Strašně špatný, kámo. Ve třech uhrát remízu. Report. Pěkně.
brčálově zelené. Cože? Mně nedošlo, proč odešel ten David. Teď moc počkat, bo to až dohrajem. A pak jí snáma. Já ho zkusím pozvat. Počkej, on pojď Čenda. Tu je. Jo? Jo. Čendex. Tak prej nejde. Čenda si prej zakouří je tu. Co jinýho? Jo. A asi půjde Vojtíšek. Tak kdo zas? Telemko. Ještě lepší hráč než já. Ha. Nevím, proč se mi to seká, když mám přes zapojený dva ty monitory, vole. Je to štve úplně. Telefon. To je holda. Kdo se nám napil do lobby? Co? Kdo se nám napil do lobby? Globalus. A jdu do prdele. Tady ne. Globala ne. Počkej, já napíšu Vojtovi. Roz... Trudududu. Come on, odešel. A je tady znovu.
Počkej, já se zkusím na něco podívat.